AC/DC jsme si dali pěkně 15. hodina, tam zbůjka na dveře, a do kterých také vstoupila Adele. Adele, hezky odpoledne. Čau, Luboši, hezky odpoledne. Já jsem si úplně mikrofon a ten starší do toho pultu je rozšáhnu teď rukama. Co máš zpráva? Tak ve zprávách se podíváme do Bratislavy, protože tam si sjeli hlavy států z celé Evropy. A dozvíte se, že policie rozjela rozsáhlé zatýkání politiků a lobbystů. A kdo je zadržený, vám že zatýkali. Na podrobnosti. Tak si dáme šamana, to se hodí na rokády. 15 hodin. Rock Radio. Zprávy. Opravdu všechno nejdůležitější. Policie řeší výrok organizátora demonstrace v Duchově. Jak na účet pochodu k domu Romů prohlásil: to je dobře, konečně ty lidi povstanou a vyvraždějí je všechny. Dnes svůj výrok omlouvá, že ho řekl v rozčílení. Komando útvaru pro odhalování organizovaného zločinu spustilo rozsáhlé zatýkání politiků. Zadrželo ředitelku premiérova kabinetu Janu Nagyovou, ředitele správy hmotných rezerv Ondřeje Pavlínka a politiky ODS Petra Tluchoře a Ivana Fuchsu. Policisti zasahovali na úřadu vlády i mnoha dalších místech. V Bratislavě se koná středoevropský summit. Do Slovenska se tak sjeli 2 východní a jihovýchodní Evropy, včetně Miloše Zemana. Diskutují hlavně o ekonomické a sociální situaci v Evropě, která je zasažena. Důvodem je rozruch kolem zvolení kontroverzního Romana